Takže se lidi, tam se do Ševera, já jsem Armaj Skonis a dneska jsme tady společně s Davem. Čau. No a dneska lidi, dneska, to je další rozbravka, každopádně lidi, jak vidíte, už mám 100 našetřených věcí v Brawl Passu. Lidi, od minulého videa zbravka, to jsem měl myslím kolem 3000 pohárků, tak se to extrémně změnilo. Nemohl jsem natáčet, neměl jsem místo, nemohl jsem si updateovat ani bravku, ale kvůli tomu, že právě teďka vyšel nový update, tak jsem byl nucen si to místo radikálně vyčistit. Takže mám teďka mobilu jako dost místa. A každopádně lidi, ukážu vám novinky. Takže vidíte, už mám cca o 6 tisíc, skoro 8 tisíc pohárků víc než minule. Koupil jsem si Brawl Pass za několik gemů. Ukážu vám všechny moje brawlery. Takže, nový, nevím kolik jste jich jako viděli. Dělal jsem obří opening, já jsem to šetřil na video, jenomže potom prostě už jsem z toho byl doufali, že nemůžu natáčet. Takže jsem to prostě otevřel všechno, dělal jsem obří opening a ne na video. Každopádně, padl mi Frank, potom Jean, Fang dokonce mi padl. Spíš jsem si ho koupil v tom Bravo Passu, protože jsem měl dost gemu na to. Takže mám spoustu nových bravlerů, už mám na nich i gadgety a tak. Takže dneska se podíváme na ten nový update, co vyšel asi dneska. Dneska vyšel. A podíváme se, co je tu novýho. V bravku. Ještě máme klub med tým, co úplně zapomněl. Máme klub, počkej, já se podívám tady. Klub. Med tým, jo? Už jsem natáčel video 3 roky na YouTube, tam jsem změnil med tým a my jsme založili med tým klub v bravku. Jsme fakt dobrý, už jsme byli i v lokálu na nějakém 600 místě, jaký bylo naše. Počkej, já se kouknu, kde jsme teďka, můžu se kouknout taky. Leaderboard. Já s tím moc neumím. Každopádně je to klub jako med týmu, samozřejmě. Jsme na místě 684 v lokálu. Jo. Nejsme vidět, ale vidíme, kde jsme my. Jo, každopádně lidi, jsme jakoby, jakože v klubu může být jenom jeden prezident, takže já a týpek jsme vice prezidenti, prostě jsme my tři prezidenti, protože je to med tým, že jo, my jsme med tým. Takže jdeme zahrát ty nový eventy, takže pouč mě, jak se to hraje. Takže tenhle event se hraje tak. Jako Wipeout? Wipeout se hraje tak. Já jsem se na to koukal už na kanálu Bravka a tam se hraje tak, že tam bude jakoby kill count každého týmu a každý tým má za úkol dát jakoby to nejvíc 8 killů. A když nedá ani jeden tým 8 killů, tak se to vyhodnotí podle toho, kdo jich dal víc. Jo, takže vlastně. Takže myslím, že tam může být i draw. Jo, takže je to něco mezi bounty a knockoutem a podle mě draw tam bude hodně často. Takže, koho bych si na tohle vzal? Koho bych si měl vzít? Tady na tu mapu jsem se koukal, že hodně dobrý Leon, pak třeba Bull, Shelly a Edgar možná. No Frank by na ten osobě špatný, protože. Když. Je, hej, kdybych zůstal hodně dlouho v těch kecích. Já zběru Mortise, protože na ní mám zaprvé quest. Počkej, já se udělám na questy, jasně. Já hodně plním questy, já taky hraju v podstatě bravku hlavně na questy, pak půjdem na heist, protože já mám sem běr. Ale máš to je hlavně na ten event quest. Jo. A to pak na poka, ale ten... Je to, Brawl Pass Exclusive, taky splně. Tak, počkej. No, to už hrajem, takže dobrý. Jo. In Wipeout. Ale to nepůjde mě. To bude, když to vyhrál jenom ty. No nevadí, tak jako si teda vezmu 5 battlů. A ještě pak tam je, myslím, 5 battlů v týmu. Kde? Ano, myslím, máš. Jo. Jo, tak to je dobrý. Tak. Tak, no a koho si mám vzít? Počkej, já se kouknu. Možná... Dero. Dero by mohl být dobrý. Okay. Mám na 7 pavru. Jo lidi, vypavoroval jsem si hodně bravlerů, vyrankoval. Jinak Fanga mám na teďka 9. pavru a na prvním ranku, já prostě čekám, že budu mít 11. pavr a pak budu drtit první ranky. Takže jdem na to. Neviděl, mám se přerušení. Jdem do prdela. Co se bude takhle psát přes celou obrazovku, jo, real kill. No, jenom první, poslední, double kill a tak. Nezačíš? Jo. Tím se také začal extrémně lagovat. No nevadí. Já si nedáme první hru. Nedáme, no. A Daryl je na to dost špatný, jako, musím říct.
teda co jsi to udělal, kámo? Díky tebe jsme prohráli. No dobré, no, tak si beru úplně jako jiného. Okej. Okay. No dobrý, jakože dorvá na to hodně špatně. Minus je z pohárku, hej, já se vezmu, hej, nechceme nižší ranky, spíš. Jo, most trophies. Spruta bych. Jo, můžeme jít klidně nižší ranky. Možná bych si vzal Ems. Já mám Squeaka, no, ale já teďka Lolu mám na jedním ranku, ale snažím se na ní dát co nejvíc. A je kromě Wipeoutu ještě nějaký nový event? Teďka ne zrovna, ale potom ještě... Má být ještě ten, jak tlačíš ty vozíky, ne? Pak je ještě event, že tlačíte vozíky, že jsou dva vozíky, pro každý tým jeden. A vytlačíte jakoby svůj vozík z bodu A do bodu B a myslím, že ho tlačíte tím, že jste v takové zóně a potom ještě možná hitama, ale tím si nejsem jistý, jsem tomu až tak moc nerozuměl, ale jako... No dobrý, tak co jdem dělat, takže dej... Wipeout. Ale nějak nižší ranky. Já na nejnižším ranku teďka mám Squeaka, Colonel, Rafa, Serge, Gina... A Gaila, to bych si. Já si jen zběru, protože já tam vlastně hodím tu toxicitu. Pak dám tu hozonu a bude. Gaila je celkem dobrý tady na to. On je na malém ránku a má... To mě štve, že mě to vždycky takhle sekne. Taky. Co? Jo, tak asi se stala chyba v tu prsou. Že nám se dostalo obou dvou a my hrajeme. Tomu týpkovi. A my hrajeme oba dva na letech. Ty vole, co je? No, to bude chyba Supercell. A nebo Vodafone? To nevím, ale... My jsme oba dva totiž na letech a... Tak tohle je divný. A ono se to děje i tomu týpkovi, ale... Okej. Okay. Tak to bude zajímavá hra. To jo. Kurva. Co to je? Kámo, ale všem se to laguje. Ty vole. Ne, radši pojď zpátky. Ne, to je dobrý, já půjdu dopředu. Ne, oni zabijou, tohle fakt... Ne, bacha, bas. Ty vole. Disconnect. Reload. Ty píče, kámo, tak to ne. Dotáčím, no dobře, jsem se řekl, že to je dokoně. Jo, tak podle mě je to v pohodě. Jo. Jo, to že mají, co to je? Aha, se lagovalo fakt podle mě jenom nám teda. Jo. Dobré, tak pojď zpátky, já nasmíme, teď už fakt. Dobré, jsme. Pojď, pomoc. Kámo, nám se to lagovalo a stejně vyhráváme. Přesně. No, remíza, no. To je jedno. No ale i tak, lagovalo se nám to jedno. Skoro. Vyhrali jsme, teda prohrali jsme o jedno. No ale kam hej, to bylo kvůli tomu, že prostě pojď, hej, again. Je tak, já se vzmu někoho jinýho. No, to je jedno, ale prostě. Jako M se je na to dobrá, kdyby. Gina. A někoho, kolika tady není máš rank? To jsi 12. To je chillu. No se si točím. Mám se lidi, že to pořád kontroluju, ale prostě točím po dlouhý době a je to pro mě jako... Myslím, že prohrajem. Proč? No a zase mi začal lagovat. Dobrý. Ale jenom trochu. Já jsem první kill. No jí, to jsem první kill. Já jsem byl první kill. Ale však jsou dva killy, protože jsme dali mi dva, já jsem zabil baze. Však jo, ale že jsi to ukázalo na obrazovce. Je takhle. Protože co dělá? Je, ale MC je strašně dobrá na tohle. Tak to jsem tam dali dobře. Mám toho klona, co? Se zdržel. Hej, počítá jsem klona koky, ale asi ne, co? Já se normálně umím vyhýbat gromovým jako ranem docela dobře. Já mám groma totiž tak. Musíme to teďka vyhrát. Ale teďka se mi to zrovna nepovedlo. Já vím, jak se to dělá, ale teď se mi to nepovedlo. Musíš šikma. Jo. A teď kdyby byl nějaký gromův brácha, který by to dával naopak právě rovně, pak by to byl někdo na, jako na všechny strany. Dobré, tak to vyhrajeme. To je dobrý. Jinak lidi, yes. Přemýšlel jsem, že bych natáčel ty gameplay z bravka. Jak jsem říkal. Tohle je sice video, protože to je po dlouhý době.
Ale já jsem přece říkal, že od 31. dílu půjdeme gameplay. Ale tohle je video, protože natáčíme se po dlouhý době, tak... Tak gameplay, že nebudeš mluvit? No, protože jako u Bravka se spíš soustředím, že jo, moc nemluvím, když mluvím, tak mi to... No, to by se na to nikdo nekoukal. Kdybych měl jako zajímavou hudbu prostě. No, hej, doufám, že mě teďka právě nezahlásili, že mám málo místa. Jsme v prdeli. Slušně řečeno. No, to je zaprvé slušně řečeno. Kámo, jak to ještě zvedne? Vy to lidi možná neslyšíte, asi, no já nevím, já to slyším. Že byste jako měli taky. Ale tady... To je hustý, kámo, ten event. Jo. Já teďka spíš se nesnažím vyhrát a teďka spíš... A jako Supercell, to jsou finský vývojáři, takže oni mají trochu jiný přízvuk. Dobre. Takže to není třeba americký přízvuk. They play the game. Jo, sorry. Víc se podobá ten přízvuk třeba britské angličtině, než americké. No. Každopádně já bych to teda dohrál. Ještě něco novýho v Bravku, kromě tohle eventu? Teďka myslím, že ne. No tak to už bych asi ukončil video, protože natáčíme skoro 12 minut. Já to nechci dělat zase nějaký extrémně dlouhý, protože zase lidi chápete. Samuel, ty jo. Prostě chápete. Jako natáčím v dlouhý době, že jo. To takový... Počkej, já se nabiju všechny střely a přitáhnu si někoho. Já myslím. Jakože natáčím po dlouhý době jako na mobilu. Hej, MC je spíš dobrá na dálku, protože to dává v podstatě jako už tak řeknu poison. Že to prostě hituje, když jsou v tom ukázované. Mě jsem nahoru jedině někdo chcípnul. No, já jsem jednou chcípnul. No, takže jsme umřeli ve dva. Všechno mě... Prohrám. Jo, určitě. Kámo, co to je? Mě zase nešlo kliknu na ultinu. Jinak lidi, mám tu takový bugy, že mě prostě občas nejde kliknout na ultinu. Nebo na gadgetu. Prostě klikám, jak chci, ale prostě mě to nedá. Yes! Tak teď jsem ty dva úplně... Jo, kam, úplně jsem nezandal. Jsi to jak pojedu, tak nevíc. Takže paní lidi, já už bych to teda... Počkej, co? Co? Jak to? Co? Mě to... Vyhrali jsme 5 battlů jenom tady v tomhle eventu a mě to přečetlo jenom to v týmu. Ne, vyhrali jsme, nevyhrali jsme 5 battlů. Kolik? Vyhrali jsme 2. A tak jak to, aha, jo, to nebylo vyhraj 5 battlů, jo, dobré. Jo, každopádně lidi, takže já už bych to pro naše ukončil. Bylo takový jenom video po dlouhý době, takže lidi, teďka by měli vycházet zase videa na mobilu, spíš teda z Bravka a třeba s Kavum a tak. A tak, takže já doufám, že se vám video líbilo. Můžete dát like, samozřejmě lidi, jo, přes potěš, až budu tak ještě natáčet. Můžete dát like, můžete dát odběr, fakt něco moc potěší. No a pro dnešek už asi čus. Čau.